Jsem tvá játra a jsem hlavní důvod, proč ti břicho pořád roste, i když skoro nic nejíš. Když vynecháš sladkosti, snížíš porce, ale váha stejně stoupá, i když se jen napije vody. Pokud máš ráno nateklý obličej, jako by tě někdo nafoukl, cítíš se po jídle těžký, máš hořkost v ústech a nemáš energii ani na běžné úkoly. To jsem já. Když nepracuju správně, proměním všechno z tebe na břišní tuk. Kliniky si účtují tisíce dolarů za testy a léky, ale existuje způsob, jak mě nastartovat bez pilulek. Vezmi si lžíci lněného oleje hned ráno na lačno. Počkej 20 minut před jídlem a já ti snídani proměním v čistou energii, ne na tuk. Přidej do jídelníčku hořké potraviny, řetkvičku, čekanku, grapefruit. Stimulují mě k produkci žluči a rozkladu tuku. Zahřej mě před spaním. Vyhřívací polštářek na 20 minut rozproudí krev a dostanu více kyslíku. A nezapomeň sledovat